Tak, dobrý večer vám všem, děkuji za pěkné přivítání. Já na rozdíl od Teresky teda budu mluvit do mikrofonu, protože byste mě jinak vůbec neslyšeli. Mým dnešním úkolem je teda vám představit ten poklad, o kterém tady budeme dneska mluvit. To je ta knížka, která tady kdysi v 17. století byla a dnes se nám po téměř 400 letech zase vrátila zpátky do knihovny. Já tu knížku tady mám s sebou na stolku, takže po skončení přednášky, kdo bude chtít, se může na ní podívat. Já vám půjčím rukavice a může si ji prolistovat. Já vám jinak teda z podstatné části z té knihy vám dneska představím, takže nemusíte se na tu knížku dívat, ale samozřejmě, kdybyste chtěli, tak je tady k dispozici. Přednáška se jmenuje podle názvu té knížky Kosmografia Francesca Barociho, to je autor, který tu knihu v 16. století napsal. Než teda se dostanu k té knížce samotné, tak zkusím představit teda příběh té takzvané kardinálské knihovny, což je teda knihovna, Dietrichštinská knihovna, která se tady začala budovat od konce 16. století a svého vrcholu dosáhla za kardinála Dietrichsteina, proto kardinálská knihovna. Tady jenom stručně, otce kardinála asi všichni znáte, je to Adam Dietrichstein, je to vlastně první majitel z tohohle rodu v Mikulově od roku 1575. Byl to člověk, který vlastně knihy skutečně miloval, aspoň to, co o něm víme. A literatura ho pokládá za velmi vzdělaného bibliofila, který skutečně sbíral knihy se zájmem nejenom proto, aby mu zabírali místo na polici, ale skutečně i rád četl. On sám teda do konce svého života, do toho roku asi 1590, shromáždil asi 1000 titulů, což byl takový základ té Dietrichštinské knihovny. Jak asi víte, tak působil ve Španělsku, kde vlastně působil jako vyslanec Habsburského dvora u španělského krále. Zároveň tam teda působil jako vychovatel císařových synů Arnošta a Rudolfa, později Rudolfa II. Mimochodem se mu tam teda taky narodil syn nejmladší, kardinál František Dietrichstein, pozdější kardinál teda. Už víme teda právě z těch knih, které se potom, jak se dostaneme dál, zjistíme z toho katalogu, tak už tam vlastně začal sbíral knížky a v tom pokračoval vlastně na těch svých dalších diplomatických misích, jako bylo třeba, jak už tam vidíte v Lotrinsku, v Německu, v Uhrách nebo v Itálii. A i potom, co se vlastně usadil v Mikulově, tak si nechával z celé Evropy vlastně posílat knížky. Mám tam zmíněné dvě takové významné jména, což jsou vlastně poměrně známí učenci té doby, kteří s ním byli v osobním, téměř až přátelském kontaktu a kteří mu vlastně posílali tipy na knížky, které si má pořídit do své knihovny. Kromě toho, že samozřejmě nakupoval jednotlivé knihy, občas teda koupil i kompletní knihovnu, což se mu třeba povedlo i v případě vídeňského biskupa Johana Kaspara Neubecka, který vlastně prodal svou knihovnu celou Adamovi z Dietrichsteina. Tak. Dostáváme se tady už ke kardinálovi. Vím, že tady o něm slýcháte na každé přednášce, takže o něm teda se vůbec nebudu zmiňovat. Po smrti svých bratří v roce 1611 stal vlastně jediným majitelem Mikulovského panství. Vlastně celkem záhy jsem přesunul i své biskupské sídlo, takže z Mikulova se stala taková něco jako neformální hlavní město Moravy. A uvádí se, že na rozdíl od svého otce, tak kardinál František takový vztah ke knihám neměl, jako Adam. Víceméně teda v literatuře se o něm píše teda dost často teda nepěkně, že teda tu knihovnu vlastně rozšiřoval jenom proto, aby to teda vypadalo, že na to má a že teda z takových snobských důvodů, že teda má hodně knížek. To si myslím, že není úplně pravda, ale každopádně teda zřejmě na svého otce z hlediska teda z těchto vztahů ke knížkám teda skutečně neměl.
Před rokem 1620, čili před Bílou horou, moc přírůstků vlastně kardinál do knihovny svého otce vlastně nepřidal. Jo, víme teda jenom o nějakých tiscích z okruhu olomouckého biskupství a pak jde hlavně o knihovnu kláštera ve Žďáru nad Sázavou, který v roce 1613 sám kardinál zrušil a v roce 1617 si ho připojil ke svému osobnímu majetku. Tak ta knihovna se dostala teda taky do Mikulova. Velký teda rozkvět té knihovny nastal až po roce 1620, kdy samozřejmě po porážce na Bílé hoře docházelo teda ke konfiskacím samozřejmě protestantských majetků, statků a panství a tím i teda samozřejmě jako knihoven. Tahle část je dost často v kardinálově životě dost připomínána, že teda získával teda ty knížky výhodnými nákupy za nízkou cenu. Ale chci jenom zdůraznit, tam ten vykřičník u toho nejenom, že teda nešlo jenom o tyhle nákupy konfiskovaných protestantských knihoven, že samozřejmě kupoval knížky jinde a jinak, ale skutečně značnou část těch nákupů tvořily tady tyhle konfiskované knihovny. Vypsal jsem tady pár jmen, snad známých, možná i vám, protestantů z Moravy, kteří vlastně jako se účastnili povstání. Byli dokonce dva z nich, byli že členové direktoria 30 v moravském markrabství, a to byl ten Jan Starší Kobylka z Kobylího a Zdeněk Brtnický z Valdštejna. Ladislav Velen ze Žerotína, tak to samozřejmě to je velké jméno, to asi znáte všichni, to byl hlavní vlastně iniciátor vlastně připojení se Moravy k povstání stavů v Čechách. Na rozdíl od svého teda příbuzného Karla Staršího z Žerotína, který byl vlastně proti tomu, tak Ladislav Velen byl takový radikál, který se k němu připojil a zastával vlastně nejvyšší vlastně tenkrát funkci možnou moravského zemského hejtmana. To jsou takové jako 4 známé knihovny, které skončily tady v Mikulově. To 5. jméno, to je zvýrazněno tučně, protože o tom se tady budeme dneska bavit asi nejvíce. Takže o tom teda až později. Jenom je tady jako zdůrazněno teda, že ta knihovna tohohle pretoria z Perlenberka k ním taky patřila. A jenom na závěr jako tohohle slajdu vám jsem chtěl ukázat, že vlastně z té původní tisícovky, co teda zdědil po svém otci, tak nakonec těmi různými nákupy kardinálská knihovna měla na konci jeho života až 10 000 svazků, což z ní teda činí jednu z největších šlechtických knihoven té doby. Ve střední Evropě minimálně teda. My bohužel teda máme dochovaný pouze jeden katalog, respektive 2, ale ten druhý, teda o tom budeme mluvit podrobněji, tak to až jako později. Jediný katalog kardinálské knihovny je z roku 1614, čili je vlastně ještě před těmi nákupy těch velkých knihoven protestantských. A tenhle katalog vlastně obsahoval asi 1100 knížek jenom, jo? Čili vlastně většina z toho byla ještě skutečně těch, co pořídil Adam z Dietrichsteina. Se vám pokusím teda, jestli se mi to podaří. Jo. Tak, tady vidíte vlastně jméno toho jezuity, který vlastně ten katalog prováděl. Byl to Georg, nebo teda, jestli chcete česky, Jiří Dingenauer, rodák z Innsbrucku, který vstoupil záhy do jezuitského řádu. Byl to poměrně významný kazatel a teolog a kromě toho taky spravoval biskupské archivy brněnského biskupství, které byly v Kroměříži a ve Výškově. Nám je tady známý teda kromě jiného taky, že je autorem vlastně dějin rodu Dietrichsteinů. Ta knížka, myslím, vyšla v roce 1621 a můžete ji dneska najít ve vědecké knihovně v Olomouci. Kromě toho taky jako sepsal dějiny katolického náboženství na Moravě.
za 30leté války, teda z počátku 30leté války. Dingenauer působil jako kardinálův zpovědník a zároveň asi i příležitostný knihovník, protože dost často vlastně za ním jsem do Mikulova jezdil a podle toho, že teda byl pověřen zpracováním toho katalogu, tak předpokládáme, že teda měl i tuhle funkci příležitostného knihovníka. Tady vidíte, že ten katalog obsahuje přesně 1103 knih. Když uvážíme, že teda 1000 se z nich připisuje Adamovi, tak tam teda kardinál za těch pár let teda moc knížek zatím nepřidal. Zajímavé je teda, že při tak malém množství knih je ten katalog poměrně jako složitý z hlediska rozdělení do oborů. Je jich tam asi 30, nebo ne asi, ale přesně 30. Našli byste hned na další straně, vlastně za tím titulním listem byste našli vypsané všechny obory. A je to, pár z nich jsem si dovolil vypsat. Je to zajímavé, že vlastně on ještě potom, kromě toho, že teda člení ty knížky podle oboru, tak ještě potom rozděluje podle jazyků. Jo? Takže tam má třeba světskou historiografii a mají tam jako v latině, ve španělštině, v italštině a němčině. Každou ještě zvlášť, takže měl takový celkem zajímavý systém. Mimochodem v té době bylo typické, že většina těch katalogů měla třeba jenom 5 oborů. Jo? Byly knížky prostě do základních 5 oborů rozděleny a on tady přišel s tou 30oborovou knihou, takže to je skutečně velká zajímavost. Dingenauer teda zemřel 1631, jak můžete vidět nahoře. V roce 1627, to víme teda z archivních materiálů, začal Dingenauer, už teda byl požádán teda kardinálem, aby začal práce na dalším katalogu. V té době už teda, pokud teda ty prameny nelžou, tak už obsahovala knihovna asi až 8 000 svazků. A zdá se, že prostě při způsobu práce učeného jezuity, když se s tím asi skutečně moc hrál, tak nebyl schopen teda do své smrti žádný katalog zhotovit, takže bohužel žádný takový katalog neznáme. Tenhle z roku 1614 je teda vlastně jako skutečně jediný, který jako k té kardinálské knihovně tady máme. Je uložen teda v Moravském zemském archivu. Kdyby to někoho zajímalo, může si o tom prohlédnout. Tak, teď už se zase na chvilku dostaneme k tomu Jakubovi Konrádovi Pretorovi z Perlenberka, kterého jsem vlastně uváděl na začátku, že to je jedna z těch knihoven protestantských, které získal kardinál Dietrichsteina výhodnou koupí. Tahle knihovna se dochovaly vlastně 3 katalogy. Shodou okolností všechny teda najdeme teda ve Švédské národní knihovně, nebo Královské knihovně, jak se oficiálně teda jmenuje, ve Stockholmu. A kam se teda dostala samozřejmě s uloupenou kořistí teda z Mikulova. Jo? Čili vlastně kardinál teda koupil tu knihovnu i s těmi katalogy. Dochovaly se 3, 1612, 1617. S tím, že teda všechny 3, jak se později ukážeme, teda už obsahují onu knihu, o které se tady dneska budeme bavit, kterou tady mám na stole, kterou tady můžete vidět, a potom se podíváme konkrétně do těch katalogů přímo na ty místa, kde ta knížka je zapsaná. Tyhle katalogy jsou mnohem jednodušší, jsou zřazené prostě abecedně podle jména autora, takže tam prostě najdete prostě od A až do Z jako prostě vypsané knížky, seřazené prostě podle abecedy. Nejrozsáhlejší a nejpěknější je ten druhý, ten z toho roku 1616. Už z toho titulního listu jako vlastně můžete vidět, že to je skutečně jako, tam si dali jako velkou práci. Ten třetí obsahoval asi vlastně nejvíce knih, ale protože vlastně končí písmenem M, tak vlastně zůstal nedokončený. Uvádí se teda, že knihovna Jakuba Konráda Pretoria měla asi 2,5 tisíce svazků. Francesco Barozzi. Tamhle jsem si teda z Wikipedie ukradnul jeho jediný portrét, který jsem našel. Je autorem té knížky, o které vám tady dnes budu vyprávět.
Jeho stručný životopis jsem tady s dovolením teda vypsal. Snad zajímavé je teda, že se narodil na Krétě, což je teda zajímavé pro nás dneska, ale v té době v 16. století to zajímavé nebylo, protože Kréta, jako stejně spoustu dalších ostrovů Středozemního moře a celé vlastně dnešní chorvatské pobřeží patřilo Benátské republice. Takže vlastně byl to vlastně Benátčan, narozený na Krétě, jak bychom řekli Ital, teda národnostně, jak už i jeho jméno vlastně jako napovídá, ale jeho otec se už usadil vlastně na Krétě a on se tam teda narodil. Kdo jste byli na Krétě, tak víte, že vlastně největší město na Krétě je Iraklion nebo Heraklion po starořecky, kdybyste chtěli. Tehdy vlastně se jmenovala Kandia, to město, a podle toho se nazýval taky celý ostrov. No, bylo to dokonce jako součást Benátské republiky jako království Kandia. O jeho vlastně názorech astronomických a dalších budeme se víc bavit, teda, až budeme rozbírat tu knížku. Tady jsem jenom zdůraznil, teda, že sice už jsme v době, kdy samozřejmě už se začíná rozvíjet heliocentristická teorie, ale on byl teda ještě zastáncem toho staršího modelu geocentrického, čili modelu, kdy vše se otáčí kolem Země, která je ve středu vesmíru, včetně Slunce a dalších planet. Tam je taková zajímavost o tom, že byl vlastně obžalován, obviněn z kacírství nebo z nějakého čarodejnictví, že díky svému zkoumání oblohy prostě přivolal na Krétě přívalové deště. V té době to bylo celkem jako dost častý jev, jako všichni známe, že je případ Giordana Bruna nebo Galilea Galileiho. V tom třetím odstavečku od spodu vidíte vlastně jakoby název té knihy, tak jak jako, a to ještě pořád není celý název, jo? Je to prostě jenom jako kousek z toho názvu. Až potom uvidíte titulní list, tak pochopíte. Zkráceně teda samozřejmě jenom kosmografia, jako je ten název té knihy. A my se o ní vlastně jako budeme bavit. Ona vyšla v roce 1585 v Benátkách. V té době už tam teda Francesco Barozzi taky už dávno žil. A k tomu tady jako se tím jenom stručně, o čem ta knížka asi je. A poslední ze zajímavostí, teda, kterou jsem o něm našel, je, že teda je po něm pojmenován dokonce jeden z měsíčních kráterů. A je pojmenován teda v latinizované formě jeho jména, to je Barocius. Tak, teď se konečně dostáváme tady k té knize, ale ještě předtím teda něco málo o tom Jakubovi Konrádovi. Zakoupili vlastně už rok po tom, co vyšla, a to v roce 1586 při svém pobytu v Paříži. Byl to vlastně člověk, který se narodil teda v Braniborsku, v dnešním Německu, ale záhy vlastně jako po studiích vlastně přišel do Brna, kde vlastně jakoby byl jmenován zemským lékařem a dokonce byl přijat do šlechtického stavu, jako do toho nižšího rytířského, a užíval predikát Pellenberga. Hodně cestoval a při těch teda svých jako cestách nakupoval knížky a vázal je do takovéhle vazby, kterou můžete vidět na obrázku vpravo. Tady vlastně je ten letopočet 1586, kdy vlastně tu knížku vlastně koupil a nechal ji teda převázat svým vlastním jako vlastně Supralibros, což je tady vlastně, že jo, tady tohle. Tam můžete jako na obvodu té kartuše jako číst, teda, že tam je jako ano, tady ten nápis Dominus Jacobus Conrad Pretorius, čili pán Jakob Conrad Pretorius. Pak iniciály vlastně jeho jména jsou vyražené tady vlastně s lepotiskem tady v té knížce. Takhle ta knížka vypadá vlastně jakoby zvenku. Je poměrně malinká, až ji uvidíte, zjistíte, že je vlastně skutečně malinká. Na tom obrázku teda vypadá obrovsky, ale je to fakt malá knížka. O tom, že knihovna Konráda Pretoria teda
obsahoval asi 2,5 tisíce děl, už jsem asi mluvil. A uvádí se teda, že ta jeho knihovna patřila mezi největší soukromé měšťanské knihovny ve střední Evropě. On zemřel někdy kolem roku 1620, co neví se přesně kdy, ale každopádně už v roce 1624 ta knihovna byla tady v Mikulově. Jak si můžete přečíst, tak vlastně byla mu zkonfiskována jako účastníkovi protihabsburského povstání. Není to vlastně jediné místo, kde ty knížky můžeme najít. Některé se najdeme třeba v vědecké knihovně v Olomouci. Obsah té knihovny byl především ta lékařské knihy, což je přirozené, náboženská literatura, teda protestantská pochopitelně, a hodně teda přírodní vědy a cestopisy. Tak, to se zase vracíme k těm 3 katalogům knihovny Praetoriovi, zase seřazené podle let z roku 1612, 1616 a 1617. A ve všech těch 3 teda samozřejmě tu knížku najdeme, což je jako důkaz teda, že jinak víme, že ji koupil už v roce 1586, takže je logické, že už se nachází ve všech těch 3 katalozích. A já vám teda pokusím se ukázat, aspoň tam, jestli to budete teda vidět, tak tady zhruba teda jako je ta knížka popsaná v tomhle katalogu. V tomhle katalogu musím mít blíž, abych teda... Tady je teda úplně nahoře, tady tento zápis je vlastně... Jo, Francesco. Tady vidíte prostě datum vydání a u té poslední je to vlastně tady. Jo, tady ta knížka, takhle vypadá ten zápis. Jak jsem říkal, ty katalogy jsou abecedně, takže vlastně je to pod písmenem B, což vidíte nahoře na těch stránkách, je vždycky viděno písmenko B, že vlastně je to seřazeno podle abecedy. Kardinál se k té knihovně dostal poměrně jako asi náhodou, protože byl vlastně pověřen, aby nechal teda pořídit ten soupis té knihovny, který poslal císaři do Vídně. Zřejmě šlo o to, že císař přemýšlel, že by se na tu knihovnu asi nechal, ale nakonec teda postoupil knihovnu kardinálovi, takže se ocitla tady v Mikulově. Z těch 2,5 tisíce svazků, které teda Perlemburgova knihovna obsahovala, jich kardinál dostal určitě přes 1000. Jo. To víme zase z Moravského zemského archivu. Existuje soupis pozůstalosti vlastně po Praetoriovi a tam se uvádí teda, že mu zůstalo z těch 2,5 tisíce 2500. Bylo to i zásluhou vlastně té Praetoriovy dcery, jak jste můžete přečíst, tak ona celkem bojovala za ten majetek po něm a nakonec teda jenom tu knihovnu vlastně jako neuhájila. A sbírku mincí teda taky ne, no, ale zbytek teda jí zůstal. Tak, mluvil jsem o tom, že kardinálská knihovna má pouze jeden katalog z roku 1614, není tak úplně pravda. Existuje ještě katalog švédský, kteří pořídili sami Švédové, že chtěli vědět, co tady všechno ukradli. Tak si to sepsali do takového krásného katalogu. Zase, jak asi víte, není třeba nějak ty okolnosti popisovat, že na konci vlastně 30. války, že jo, takzvané války švédské, prostě, že tady Morava byla plná švédských vojsk. Brno se třeba ubránilo, Olomouc ne a Mikulov třeba taky ne. Dobili ho celkem snadno v tom roce 1645 a rozhodli se přivést královně Kristýně nějaký dárek, takže jí loupili knihovnu. Katalog vytvořil Johan Busso. Dnes je uložen v Královské knihovně ve Stockholmu a je veřejně přístupný, takže můžete si ho stejně jako já, tady jsem si ho krásně stáhnout, tak se ho můžete taky stáhnout nebo podívat se na něj.
prolistovat se jím a je to jako zajímavá četba, co všechno nám vlastně jako odvezli. Je to více jak 350 stránek, hustě popsaných, asi takhle, jak vidíte tam na tom pravém obrázku. Ten první obrázek, to je teda titulní list, kde můžete vlastně si přečíst, že to je katalogus bibliotéce Nicolsburgensis z roku 1646, čili vlastně jako zhruba rok jim trvalo, než to sepsali. Což při takovém množství teda se není co divit. Je třeba říct, že tenhle katalog neobsahuje jenom teda knížky, ale také předměty, nejčastěji teda matematické a astrologické přístroje a různé glouby, které bývaly často součástí knihovny, takže vlastně to vzali i s knížkama, vzali prostě i tady tyhle předměty. V literatuře se uvádí teda, nebo všude se píše, že teda to od vás dělali v sudech. To je celkem nejistá informace, protože samozřejmě v tom katalogu si přečtěte, že teda ta nádoba se označuje jako vas, což je jako latinsky nádoba, dá se to přeložit i jako sud skutečně, ale já jsem se teda přidržel teda toho obecného názvu nádoby. Bylo jich 49, přičemž teda knihy byly v těch prvních 47 a v těch posledních 2 teda byly ty přístroje. Zároveň je to rozděleno do 24 oborů, všechny ty knížky. Jo. Tady se můžete podívat, že ta naše knížka teda patřila do oddělení, kterému označovali jako O, kam patřily matematikové, aritmetikové a kosmografové. Když teda se na to podíváme podrobněji, tak tady někde vidíte číslo toho sudu, nebo té nádoby, které to je. A tady nad tím vedle je napsáno teda ten obor, ten matematikové, aritmetikové a kosmografové. A na 20. řádku zhora teda byste měli najít teda tu naši knížku. Na základě toho, to je vlastně jeden z důkazů toho, že skutečně vlastně ta kniha skončila v rukách teda kardinála, protože, jak jsem říkal, ne všechny knížky teda z Perlenburgovy knihovny se tady ocitly, ale u téhle knížky teda máme vlastně tady potvrzeno tady tím katalogem, že vlastně tahle knížka tady skutečně byla. Je fakt teda, že v Mikulově byla od toho roku 1624 do toho roku 1645, takže nějakých jenom 20 let. Tak doufám, že my si ji tady teď necháme díl. Teda. Nevím, vidíte to, tam ten zápis, 20. řádek zhora? Já bych musel přijít blíž, abych se na to podíval, ale to by měl se pan kameraman teda asi to... Ale já udělám pár kroků, můžu? Výborně. Tak já tady zkusím teda najít, jako jestli teda budu schopen teda... Tak, takže tady vlastně je vidět, jo, je to napsáno Frane jako Francesco, Barocci, kosmografia, jo, do 4 knih rozdělená. Tady je formát teda, jo, na té knížky. A vedle je místo vydání, Benátky, rok 1585. Tak omlouvám se teda, jo, to. Prostým teda matematickým počtem, kdybychom teda uvážili, že každý ten z těch 24 oborů je zhruba stejně velký, což samozřejmě nebyl, ale teoreticky, tak vlastně potřebovali na jeden obor vlastně 2 ty sudy, jo? Jakože, aby se vešlo těch 47, takže takhle nějak těch 10 000 knížek, která tam prostě naskládali. Tak a teď už se dostáváme k té samotné knize. Já se omlouvám, já jsem teda vystudoval historii, nikoliv teda astronomii, takže pokud něco, co vám tady budu já jako interpretovat, nebude úplně přesné, tak se omlouvám. Doufám, tady nesedí žádný astronom, který by mě mohl tady chytat za slovo. Taky ty všechny překlady, které tam jsou teda ode mě, jo? Teda tím pádem taky nejsem žádný velký latiník, takže tím pádem se taky omlouvám, kdyby to byla občas nějaká chyba tam. Ale
snažil jsem se teda to přeložit tak nějak jako přesně. Pokud možno teda otrocky, jo? Já samozřejmě jsem překládal prostě slovo od slova. Tady vlastně stručně, jak ta knížka vlastně putovala, my vůbec netušíme, jak se z toho Švédska dostala až do vlastně k pobřeží vlastně Tichého oceánu, protože skončila vlastně až ve Spojených státech amerických ve státě Oregon, kdy jsme vlastně od tamnějšího antikvariátu jsme vlastně loni tu knížku vlastně koupili. Stalo nás to $10,000, což teda je celkem poměrně jako příznivá cena za knihu takovéhohle vlastně jakoby významu pro nás teda samozřejmě. Ale běžně jako knihy 16. století tak jako takhle nějak jako stojí. Samozřejmě záleží jako na spoustě dalších okolností, na jaké je zachovalá, jako jaký má, hlavně jaké má vlastnické vpisky, což se tady jako budeme bavit, a jakou má svoji vlastní historii. Jak tady píšu, tak se tak stalo vlastně po 378 letech. Takže byla tady, jak jsem říkal, nějakých 21 let nebo kolik a teď teda vlastně 378 let byla pryč a teď tady zase máme rok, takže doufám, že nám tady ještě chvilku vydrží. Tak, tady máme ten dlouhý název, jo, který vlastně jako, něco jsem zmáčkl, co jsem asi neměl. Jo, a ten vlastně pokračuje vlastně, jo, až jako někam sem. Jo. Já jsem si teda dovolil otrocky přeložit teda jenom teda těch pár, asi prvních teda 7 řádků. Ten překlad teda tam máte teda v tom 3. odstavečku od spodu. Do 4 knih rozdělená znamená, že teda on to vlastně rozdělil na 4 tematické části, které vlastně jako nazývá knihama, takže vlastně jako a z nich každá ta kniha má ještě své kapitoly, ale o tom se teda jako budeme bavit. Pro nás je nejzásadnější tady ten vlastnický vpisek. Jo, je rukou samotného Jakuba Konráda Pretoria. Je tam napsáno, že to je teda jeho kniha. Kromě toho, že to má teda vyraženo na té přední desce v podobě těch iniciál a toho Supralibros, tak ještě teda měl potřebu si ještě jako prostě napsat to vlastnictví, potvrdit tady tímhle textem. Já jsem ho tady přepsal, kdybyste to nemohli přečíst z toho obrázku. A to jsem nepřeložil, ale to si přeložím teď sám. Sum ex libris znamená, jako, že jsem nebo z libris jsem z knih Jakuba Konráda Pretoria z Perlenburgu. Pak je tam zkratka Lutet Paris, což je zkratka Lutetia Parisiorum, což je latinský název Paříže, čili vlastně jako důkaz toho, že to vlastně koupil v Paříži. Emptus znamená, jako, že je koupená, jo? Čili vlastně, že jsem z knih Jakuba Konráda Pretoria koupená v Paříži roku 1586. Takže takhle jako přesně, precizně tam jako známe i místo, kde to vlastně tu knížku koupil. Jak už jsem říkal, je to pouhý rok vlastně po tom, co ta knížka vyšla v Benátkách v tiskárně tady tohle. Tady vlastně uvedená, jo, že tady to vyšlo v Benátkách. A tady je ta dílna tiskařská, tady toho Graziosa Percacina. I s tímhleto počtem vlastně zatím. To, co vidíte nad tím, tak to je vlastně tiskařský signet, je to vlastně značka. Každá tiskárna měla takový nějaký svůj znak, který používala, a to je vlastně značka téhle tiskárny benátské, toho Graziosa Percacina. Po titulním listu následuje dedikace, čili věnování, teda česky řečeno, poměrně dlouhé, obsáhlé a strašně patetické. Má 13 stran. A jak můžete vidět, tak je vlastně jako věnováno vévodovi z Urbína, který byl tenkrát Francesco Maria II. Z rodu Rovere.
František Maria II., jak chcete. Já jsem tady teda ten úvod teda zase otrocky přeložil. Vlastně nekontrolujte zase, jestli to mám dobře, ale jo, tady je vlastně to je ten úvod vlastně tady nahoře a pak tady jsem přeložil teda ten začátek, kde každému má být zřejmé, že kosmografie je nejmilejší a nejužitečnější ze všech věd. Zase jsem si tady počul z Wikipedie jednu mapku, abych nám ukázal, kde teda to urbínské vévodství leželo, abyste měli teda představu. S dovolením teda, že trošku odbíháme od tématu, ale je to vlastně, tohle Itálie zhruba kolem roku 1500, čili o něco dřív, než je náš příběh, ale celkem krásně. To tady najdeme to Urbino, jo, vidíte ho tady. To žluté je papežský stát, který později to urbínské vévodství spolknul. A když už jsme u toho, tak vlastně tady to světle modré, tak to je Benátská republika. Ono se teda táhne tady až ke Kypru. Takže to, abyste byli i místně zorientováni, kde se nacházíme. Tak, za tohle se trošku stydím. Nechtěl jsem to tam dávat, ale nakonec teda jsem říkal, to bude zajímavé. Takže jsem tam teda si dovolil přeložit tu báseň. Jo. Po věnování vévodovi Urbinskému následuje oslavná báseň na autora Francesca Barocciho. Jejím autorem je teda tady ten Johannes Paulus Galucius, což je teda latinská forma jména, italsky to je samozřejmě Giovanni Paolo Galucci. Údaje máte tady o něm. Narodil se teda v Salo, což teda pokud to někomu evokuje teda něco z historie jiného, než teda se týká našeho tématu, tak má pravdu, protože samozřejmě Salo je známé jako hlavní město té italské fašistické republiky 1943 až 1945 pod kuratelou nacistického Německa, hlavním městem Salo. A určitě asi taky znáte film Piera Paola Pasoliniho Salo a neb 120 dnů Sodomy, tak to se dohrává právě v té době té fašistické Itálie v tomhle městě. Ale to jsem teda udělal jako odbočku do současné popkultury. Takže tenhle Paolo Galucci, kolega vlastně Barocciho, taky astronom, kosmograf, tak začal tu svoji dedikaci teda oslovením, že jo, nejvýznačnějšímu matematikovi Franciscovi Baroccimu, ctihodnému občanovi, Patriciovi teda Benátskému. A pod tím teda je ta báseň, jo? Ona teda začíná teda jako tady. A tohle je jako vlastně ona. No, já s tím teda do nedělení chvilky poezie nepůjdu, ale pokusil jsem se to otrocky přeložit a nevím, jestli teda dobře. Můžete si to přečíst, jako je to zhruba, jako o čem to asi ta báseň je. Jo, že jediný Barocci teda překonal nástroj toho, že se dostal až do nebe, protože to se myslí samozřejmě metaforicky, že on jako jediný poznal tajemství vesmíru a popsal je, a to teda tím, že tam jako bezpečně jediný jako proletěl. Ruku do ohně za to nechci dávat, jo, říkáme to teda otrocký překlad básně, nedodržuju ani metrum, ani rýmy, nic. A jediné slovo, které dám ruku do ohně, je teda Ikarus. To myslím, že jsem přeložil přesně. Tak, ještě před úvodem je takováhle tabulka. Já jsem možná zapomněl říct, že vlastně tou knížkou se nebudu zabývat kompletně celou. Já jsem vybral jenom pár stránek, tam, kde jsou hezké obrázky. Jo, takže možná získáte zkreslený dojem z té knížky, ale já jsem si vybral takové ty obrázkové ilustrace, které se mi jako líbily a možná se budou líbit i vám. Tohle jsem teda pominout nemohl, protože tady vlastně jakoby vysvětluje autor teda terminologii, řekl bych teda s dnešními slovy. Vidíte, že tam má nějaké rozdělení do nějakých částí, tak tady úplně nahoře vlastně jako je astrologie neboli astronomie. Oni se tenkrát se ten pojem jako nerozlišoval, na rozdíl od dnešních časů.
takže používá vlastně obě dvě slova se dají používat jako synonyma v té době. Tak jako ve vyšším slova smyslu, teda astronomie a astrologie je tady úplně nahoře. A ta se rozděluje teda na dvě části. Tady ta vpravo, to je teda kosmografie. A to je teda jako, jak je tam napsáno, zase mým neumělým překladem, tak se zabývá strojem světa. Je tam jako mundi machinam napsáno, jestli to vidíte, jeho principy a částmi. A to je vlastně ta kosmografie, o kterém teda ta celá knížka je, jo? Čili vlastně tímto vším se Baróci zabývá. Tady touto částí teda poměrně opovrhuje, protože ta druhá část, na kterou se ta astronomie alias astrologie dělí, tak je věštění. Jo, a to teda tam popisuje, že to teda učí předpovídat budoucí události z pohybu aspektu hvězd, ale tím on se prostě jako zabývat nebude. Jo, takže to jsou tady tyhle části. A my je teda pomineme v tom případě taky. A budeme se věnovat jenom tady těmto. A samotnou kosmografii potom zase ještě rozděluje znova na astrologii a astronomii, ale teď teda jaksi v užším slova smyslu, než tam nahoře, která se zabývá mechanismem pohybu hvězd a ostatních nebeských těles. A druhou částí té kosmografie je teda geografie, což je asi, nemusím překládat, co je to za obor. Tam má teda ještě tady potom takovou podkategorii, že jo, vlastně topografii, nebo taky chorografii, jak ji nazývá, což taky asi tušíme, co by to bylo za obor. Pak tu samotnou astronomii v užším slova smyslu ještě rozděluje na astronomii výzkumnou nebo pozorovací a praktickou, která jako se ještě dělí tedy na gnomoniku, meteoroskopiku a dioptriku. Jo, to jsou vlastně jakoby obory, které se zabývají výrobou těch pozorovacích přístrojů, které vlastně jakoby, to všechno bylo součástí teda té kosmografie Francesca Barociho. Takže o tomhle bychom se zase měli bavit. Ale já teda budu skutečně vybírat jenom ty hezké stránky. Tohle ještě zatím není hezká stránka, to je jenom jako začátek zase úvodu. Prefácio, latinský předmluva. Ten překlad tam zase máte, je to vlastně předmluva Francesca Barociho ke čtenáři. A to lektorem je celkem snadno k přeložení. Co je na tom jako zajímavé, teda, že tahle část, ten úvod, ta předmluva vlastně je větší než ostatní 4 knihy. Jo, každá z nich má zhruba tak jako 100 stránek jenom a ta předmluva má 116. Jo, takže se skutečně jako potřeboval teda na začátku vymáčknout, o čem vlastně mluví. A vysvětluje tam vlastně to, co bylo stručně představeno na té tabulce předtím. Jo? Čili vlastně, co je to vlastně kosmografie a jak ji on chápe a jak by ji měl chápat teda ten laskavý čtenář, který to bude číst. I ta předmluva má ještě několik částí. A asi nejvíc místa v ní je věnováno teda osobě Johana de Sacrobosco, to je česky jako Honza z Posvátného lesa, což byl teda středověký astronom, učenec. A vlastně na těch 50 stránkách ten Francesco Barozzi vyvrací jako 84 jako jeho omylů. Jo? Prostě jako systematicky bere je jako 84 předpokladů, které ten Sacrobosco jako tvrdil. A Barozzi je jeden po druhém jako vyvrací. Sacroboscovi teda stručně tady pár informací. Hlavního dílem je teda to pojednání o sféře světa. Jinak se mu taky říká John z Hollywoodu, teda to už jak jeho jméno napovídá, protože pochází zřejmě z Anglie. Zaujalo mě teda, že byl teda odborník na výpočet data Velikonoc, jo, což je teda skutečně v té době jako velké umění vypočítat tady tenhle datum. My se dneska podíváme do kalendáře a víme to, ale tenkrát to byla skutečně velká věda, které teda já zabíhat nebudu. Pořád jsme teda v předmluvě, kde teda
ukazuje naprosto základní triviální věci, jo, kterým prostě jako říká matematické principy, aritmetické principy a geometrické principy. Vysvětluje to právě v tom úvodu, který jsem si tady taky dovolil přeložit, jo, že než přistoupíme k naší kosmografii, považuji za nutné stanovit určité principy a každý z nich stručně objasnit. No, už víme, že stručně to neumí, takže to skutečně jako natáhl na neuvěřitelné množství. A tyhle jako pro nás teda, triviální věci celkem, jak třeba záhy uvidíte, tak vysvětloval celkem podrobně. Já jsem tam vybral teda ještě z těch geometrických principů. To byly jediné asi 3 stránky z předmluvy, kde byl nějaký obrázek, takže jsem si je tam dovolil dát. A tady vidíte, jak prostě důkladně jako rozděluje třeba trojúhelníky. Jo? Jako tady jako rozděluje trojúhelníky na až 8 typů. Jo? Prostě, já jsem se tady pokusil teda jako to přeložit. Jo? Kde vlastně máme jako tady trojúhelníky prostě jako rovnostranné, jo? Pak máme rovnoramenné a pak máme nepravidelné. Ještě i ty rovnoramenné vlastně rozlišuje na ty, co mají vlastně základnu jako menší, než jsou ty samotné ramena. A pak tady ty, které mají základnu zase větší než ty ramena. A ty pak ještě rozlišuje na pravouhlé, tupouhlé a ostrouhlé. Jo. A podobně rozlišuje i ty nepravidelné trojúhelníky na pravouhlé, tupouhlé a ostrouhlé. Takže z toho zešlo 8 základních trojúhelníků. Jo, a takhle vlastně na to, že chce vlastně psát o kosmu, tak vlastně začíná poměrně jako hodně ze široka ten svůj výklad. Tady zase podobně, jako to se týká zase 4úhelníků, jo? Prostě jako, že tam jich teda napočítal 7, jestli to vidím dobře. Jo, zase tady máte jako to přeloženo, jako, jak to rozdělil. Jo, takže tam máte čtverec, tady máte že čtverec, obdélník, kosočtverec, kosodélník a pak tady máte lichoběžníky, pravidelný, nepravidelný a tady nějaký nepravidelný 4úhelník. Říkám, dal jsem to jenom, protože tam byl hezký obrázek, jako jeden z mála, který tam byl v té předmluvě, tak jsem to tam jako vložil, abyste si udělali představu, o čem všem teda v té předmluvě teda píše. Tohle bych teda určitě, já kdybych to četl, tak tohle bych určitě přeskakoval, protože to by asi byla strašná nuda. Tady teda vysvětluje zase taky triviální věc, že vlastně, když nakreslíte vlastně jakoby přímku na kouli, takže vlastně nebude jako přímá, že vlastně v tom 3D prostoru bude jakoby šikmá, no. Takže tady to jako demonstruje prostě jako na tom obrázku. Protože se chce samozřejmě dostat jako k té zeměkouli později, takže prostě tady jako ukazuje ty čáry, jak budou potom vypadat třeba různé obratníky a podobně. Tak, opět pořád jsme v předmluvě, tady už zase, pardon, tady zase jako popisuje elementa ex Theodosio, což jsou něco jako základy od Theodosia. Myšlen je teda Theodosius Bithynie, což je další slavný antický, ne další, to je asi první, že jo, které mluvím, že asi první antický, a už tam byl vlastně zmíněn Ptolemaios, takže další antický matematik a astronom, který teda vydal jako své základní dílo o sférách. A tady zase prostě popisuje, můžete vidět vlastně číslování těch jednotlivých jako tezí Theodosiových, jo, jich tam až 35 a on je zase jako prostě tady jako představuje čtenáři a popisuje, jo, zase prostě celkem triviální věci. No a už konečně teda předmluva skončila a dostali jsme se teda k první knize, to je ten obrázek víc vpravo. Ještě předtím je tam teda vložené vlastně jako index kapitol. Vidíte, že teda každá kniha ještě je rozdělená na několik kapitol, že vlastně jakoby ta první kniha má ještě 2 kapitoly. Jo? Tady tohle obrovské dlouhé, to je název jedné kapitoly, teda té druhé kapitoly je prostě takovýhle. Jo? A pak teda 3 kapitoly má zase kniha druhá a tak dále, a tak dále. A první kniha, kterou nazval o kosmografii neboli sféře světa, kniha první, tak má jenom 50 stran, čili je vlastně poloviční proti předmluvě a má 2 kapitoly, jo,
které se nazývají asi takhle v mém laickém překladu. Tam už je těch obrázků teda mnohem víc, takže tady už jako se dalo vybírat mnohem z nás. Takže v té své první knize představuje svůj vlastně model vesmíru. Je to model teda geocentrický, čili se středem světa teda je Země. A můžete se podívat, že vlastně kolem teda toho existuje jakoby takových dalších jako 10 jako nebeských sfér. Protože vlastně podle jeho koncepce vlastně všechny planety naší sluneční soustavy, včetně teda našeho měsíce, obíhají kolem Země, že jo? Tak ten model vypadá poměrně jako legračně, že jo? ale aspoň teda ty vzdálenosti od Země teda jako vlastně jsou v pořádku, takže tak, jak jako vlastně je to seřazeno, tak to odpovídá. Byť samozřejmě třeba v případě planet taky záleží na tom, jestli jsou, na které straně Slunce se nachází, jestli jsou naopačné než Země a tak, takže tam ta vzdálenost je odlišná, ale zhruba v téhle vzdálenosti, jak vypozorovali už starověcí prostě astronomové, tak obíhali prostě planety údajně kolem Země, teda podle nich. Jo. Nevím, jestli to teda to vidíte dobře, já jsem vám to tady teda přeložil, ale tady je teda ta první orbita, jo, je tam zkrátka orb a je tam napsáno lun, jo, což je teda jako, že to je prostě měsíční orbita, nebo teda sféra. A takhle postupně dál, jo, přes Merkur, Venuši, Slunce, Mars, Jupiter, Saturn, až teda k té zajímavé 8, označené jako Firmáme. Jo, a jsou takové hvězdičky, jo, jako vidíte kolem dokola. Je to vlastně oběžná dráha stálic, protože oni už samozřejmě věděli, že už dávno před Barocim, že zatímco planety teda po obloze jaksi putují, tak hvězdy zdánlivě vlastně stojí. A proto se jim taky říká stálice. A podle teda představ jako geocentriků teda to byla prostě klenba, na které byly pevně, jako Firmáme, pevně připevněny ty hvězdy. Jo? Čili vlastně, jako, že tahle sféra se vůbec jako nehýbe oproti těm předchozím. Zajímavé je teda, že 9. sféru vlastně nějak nepojmenoval, jako jenom teda nazval prostě 9. A 10. je označena jako sféra prvotního hybatele, čili to je celkem jasné, koho tím myslel. Takže takhle nějak vlastně jakoby vypadal teda model základní vesmíru podle Francesca Barociho v 16. století. Už jsem říkal, že stejně jako Sacrobosco a Ptolemaios a všechny, na které už se odvolává vlastně, Francesco Barocci už také byl dávno přesvědčen, že prostě Země je kulatá, což teda v tomhle 16. století už jako nebyl žádný jako kacířský názor, byl to celkem jako uznávaný fakt. Byť jsem slyšel, že dneska se zase objevuje spousta lidí, co věří na plochou Zemi, takže zdá se, že už před 2,5 tisíci lety byli někteří antičtí učenci chytřejší než někteří dnešní lidé. To, že je Země kulatá, tak on demonstruje na několika příkladech, jako dokazuje tomu čtenáři. Tady na té straně 21, vlastně na tom obrázku, teda, který vidíme tady, kde je zakreslený teda Měsíc a Slunce a tady prostě těch 24 hodin, za které teda v našem pojetí teda se otočí Země prostě kolem své osy, tak dokazuje vlastně, že ve směru od východu až na západ, jo, což je vlastně, že tady je vlastně zdůrazněno, že tady je teda, já tam špatně vidím, se musím zase podívat, že tam je teda východ, jo, teda or, a tady je okcident jako západ. Dokázala to pomocí pohybu teda Slunce a Měsíce, kdy vlastně dokazuje, že kdyby byla prostě Země placka, deska, že jo, tak a Slunce vyšlo na jedné její straně, tak prostě víceméně ho vidíme z té placky všichni ve stejnou dobu. Zatímco, jak asi všichni víme, tak Slunce vychází v různých částech Země v různý čas. Takže
to byl jeden z jako prvních důkazů vlastně jeho, který překládal jako svým čtenářům, jako že teda Země je určitě kulatá. Tady jsou další 3 důkazy kulatosti Země. Tady na té straně 24 zase, jak předtím demonstroval teda ve směru od východu na západ, tak tady je to od severu zase na jih. To je vlastně tady tento obrázek. A vysvětluje to pomocí teda tady těch hvězd, které tady jako můžete vidět nakreslené. Když samozřejmě jako víme dneska asi všichni, nebo minimálně ten, kdo byl někde na jižní polokouli, tak ví, že obloha na jižní polokouli je jiná než na naší severní. A samozřejmě s postupující zeměpisnou šířkou se samozřejmě to postavení hvězd mění. Takže pokud jsou to sice stálice, ale protože pozorujeme z různých částí, tak samozřejmě jako vypadají jinak. A kdyby byla Země placatá, tak samozřejmě jižní kříž bychom neviděli, že jo, pochopitelně. Takže tím, že ho vidíme, tak je prostě jako jasný, že teda ho můžeme vidět jedině v případě, když prostě se můžeme podívat i na tu druhou stranu, což samozřejmě v případě umožňuje koule jedině. Další 2 příklady jsme se učili ve škole taky, takže nevím, jestli ho mám vůbec jako zopakovat. Tady je vlastně jako vidět, že pozorovatel, když jde po nějaké skutečně dlouhé rovině, protože ono přece to zakřivení Země není až tak jako velké při té velikosti zeměkoule a naší malosti, a blížíte se k nějakému prostě třeba kostelu vesnickému, tak vždycky první uvidíte, že nejdřív špičku a pak postupně se vynořují další části. To je mnohem lépe vidět jako na moři, jo, samozřejmě, kde vlastně moře nám připadá jako naprosto rovná placka, že jo, ale právě tím, že jste určitě mockrát viděli, když přijíždíte lodí do nějakého přístavu, že jak se postupně vlastně vynořuje ta Země před náma. Jo? Čili vlastně to jsou další 2 důkazy vlastně jakoby zakřivení Země. Což Barociovi bylo naprosto jasné a myslím, že nám je to jasné taky. Kniha druhá už je trošku obsáhlejší, má 70 stran skoro, více než 70 stran. Má taky jenom 2 kapitoly. Já jenom teda poznámku k tomu svému otrockému překladu. V originále je cirkulí, jo, jako jednotné číslo circulus, jo, což je prostě kruh. Takže jsem to tak jako i přeložil. Jde prostě o takové ty kruhy, jako je třeba severní polární kruh, nebo jižní polární kruh, nebo obratník raka, nebo obratník kozoroha. Jo? Čili tyhle kruhy se jako myslí. Takže proto teda byste se nelekli, proč je tam jako tolik kruhů ve sféře světa. To asi nedává nikomu žádný smysl, ale myslí se právě tyhle čáry jakoby na plášti naší zeměkoule. Tak, tady jsem se vidím nějak strašně rozepsal, takže to asi bude dlouhé vysvětlování. Tak, když jsem mluvil o těch stálicích, o hvězdách, tak asi víte, že naše nebe, teda celé, včetně teda jižního nebe, je rozděleno asi na 88, ne asi, ale přesně 88 souhvězdí. Tenkrát to bylo trošku jinak, jako tady těch 88 souhvězdí je platných asi pro posledních 120 let. A 12 z nich je něčím výjimečných z těch všech souhvězdí. A to tím, že vlastně jimi jakoby zdánlivě putuje Slunce. On je vlastně v tomhle ten výklad, ten geocentrický model dokonce paradoxně lepší než ten heliocentrický, protože je to vlastně jakoby teď vysvětlováno z pohledu pozorovatele, což je vlastně jakoby mnohem snazší. Jo, takže já se teď přidržím toho geocentrického modelu, ale jenom skutečně pro tohle vysvětlení, jinak skutečně věřím Koperníkovi teda, jo? Že bíháme kolem Slunce my. Ale ono vlastně to Slunce jakoby pro nás jako pozorovatele zdánlivě prostě po té obloze skutečně putuje, takže se to tak jako dobře jako vysvětluje. Těch 12 souhvězdí jsou zvané, že zvířetníkové, to asi všichni víte, znamení zvěrokruhu. Jsou známé prostě už tisíce let. A
kdy ve starověku vlastně astronomové vlastně ten průběh vlastně toho Slunce těmi jednotlivými souhvězdími v průběhu roku vymýšleli, tak to vlastně víceméně ten systém, který vidíme u znamení, seděl i s tím systémem, co byl na obloze. Jo, nebylo to úplně přesně stejné, protože ta souhvězdí jsou různě velká, takže v každém z nich pobývá to Slunce jinou dobu. Ale oni samozřejmě potřebovali, aby prostě jako to bylo zhruba 12 jiných částí. A navíc vlastně už tenkrát jako věděli, že těch souhvězdí není 12, ale 13, což pořád platí i dneska. Ale 13 samozřejmě je nepříjemné číslo, jednak teda chtěli, aby to odpovídalo 12 měsícům v roce, že jo? Takže potřebovali, jako aby těch souhvězdí bylo 12. A jednak prostě 13, to se ten úhel 360 stupňů, že jo, který tvoří celý ten okruh vlastně, blbě dělí. Jo? Takže prostě 12 je samozřejmě dokonalé číslo, takže proto těch zvířetníkových souhvězdí je pouze 12. Jo. Dneska už se ta souhvězdí posunula za těch tisíce let, jako Slunce se trošku zpožďuje při cestě jim oproti téhle situaci, ale to vůbec jako nevadí, protože vlastně jde o to, aby tady prostě viděli ten systém. Jo? Že tady si teda představte, jako, že to je toho pozorovatele jako vás. Jo? A na první jarní den prostě byl stanoven pevný bod na obloze, který jako je tady. Když to tady demonstruji na té své tabulce tady vedle, tak ten kruh má 360 stupňů, tak 1/12 je 30. Takže od tohohle tady byla stanovená 0, po 30 stupňů bylo vyhrazeno prostě souhvězdí Aries, to je Beran, jestli se nepletu. Jo, takže vlastně začínalo jaro prostě, když Slunce vstoupilo do souhvězdí Berana. Dneska teda je jaro v souhvězdí Ryb, jo, takže je to o jedno posunuté dozadu, ale to nic jako nemění na té samotné podstatě. Jo, a tady vlastně jako takhle vlastně to zdánlivě Slunce putuje, že jo, po té obloze prostě a v průběhu roku se dostává prostě vždycky do 12 chlívečků, což je prostě jako těch 12 znamení, převážně teda zvířecích, protože se tomu říká teda jako zvěrokruh, kde teda jako můžete teda vidět jako samozřejmě jednak jejich latinské názvy, jo, to je vlastně jako tady jako popsáno, a jednak vlastně jako jejich jako zobrazení, jako pak symbolické značky, jo, vlastně to je vlastně platí do dneška. Já jsem tady v té tabulce jenom jako ukázal, že vlastně jako jak je to dneska posunuté oproti jako době chaldejských kněží před mnoha tisíci lety. A kde vlastně jako vidíte, že ta souhvězdí jsou různě velká, jo? Čili prostě, jestliže má vlastně rok jako těch 365 dnů, že jo, tak by měl být prostě v každém asi 30 dnů a kousek, jo? Ale prostě není, že jo. A vidíte, že třeba jako v souhvězdí Pany, jo, je prostě Slunce pobývá až 44 dnů v roce, jo. Tím, co třeba v souhvězdí Štíra pouze 6, jo, taky vlastně souhvězdí Štíra bylo vlastně jako pro ten zvířetník spojeno se souhvězdím vlastně jako Hadonoše, který je jako kousek vedle a dohromady vlastně tvoří vlastně to jedno znamení zvěrokruhu. Jo, čili vlastně vidíte, že to prostě jako různě jako lítá prostě ty počet dnů. Jo, takže tohle vlastně jakoby, je to vlastně astronomická záležitost, ale zároveň astrologická, což vlastně vysvětluje i ten vlastně jakoby to pojetí vlastně astronomie jako astrologie, ale on se na to skutečně jako dívá jakoby z pohledu té mechaniky vesmírné, jo, čili jako ho nezajímá prostě co znamení jako blíženců jako znamená, ale prostě jak to Slunce se pohybuje těmi zvířetníkovými souhvězdími. Tady potom je taková ještě tabulka na té straně 65, kde vlastně máte jakoby diagram, jak vlastně jednotlivým znamením jsou přisouzeny vlastně planety, které jim jako vládnou nebo které ovládají. Takže nevím, jak teda vyznáte v těch značkách těch souhvězdí, a tady teda máme jako souhvězdí Lva,
jo, tak tomu je teda vyhraženo slunce. Jo, jakože prostě to je... Tady to je vlastně znamení raka, tak tomu je vyhražen zase jako měsíc. Jo. A pak tady vždycky vlastně jako dvě znamení mají vždycky vlastně jakoby stejnou planetu. Že oni tenkrát znali pouze jakoby z těch nebeských těles jenom po Saturn, že jo, takže oni to museli tak nějak rozdělit, aby jim to vyšlo jako na těch všech 12 znamení. Jo, takže vždycky tyhle dvě znamení, tyhle dvě znamení, tyhle dvě znamení, tyhle dvě znamení a tyto dvě znamení mají ty planety takhle vlastně přiřazeny. Tady se vlastně jako můžete teda podívat, jako, kterým teda znamením je která planeta teda přiřazena. Tady to jsou teda značky těch planet, jo? To jste asi poznali. Teda, jo? Že určitě poznáte teda jako Venuši a Mars, tohle je Jupiter, že jo? Tam to je Saturn a tady je Merkur. Tak, teď se dostáváme k těm cirkulům, k těm kruhům, kdy vlastně rozděluje zeměkouli vlastně na 5 klimatických pásů. Jo, nazývá je takhle vlastně od severu vlastně pěkně jako zóna frigidissima, což je vlastně jakoby přeloženo jako nejchladnější oblast. Tomu dneska říkáme arktický pás asi, že jo, pak tady vlastně máme zóna temperata, což je vlastně jakoby zóna mírného pásmu, zóna kalida, doslova jako zóna horká, a zase zóna temperata a zóna frigidissima. Odpovídá to vlastně našemu dneska v podstatě jako člení taky, kdy vlastně tyhle čáry vlastně jako vychází, že jo, vlastně jakoby z astronomie, čili jak severní polární kruh, tak jižní polární kruh, tak obratník raka i obratník kozoroha jsou vlastně jako definovány že nebeskou mechanikou, čili postavením slunce, kdy vlastně slunce, že jo, svítí kolmo vlastně na Zemi od obratníku raka po obratník kozoroha, že jo, v různých jako časových fázích. A polární kruhy jsou zase definovány, že jo, tím, že tam prostě půl roku slunce nevidí a půl roku jim svítí furt. Takže tohle vlastně jakoby je v podstatě totožné s tím, co známe dnes. Tady vlastně všechny ty popisy jsem teda tady jako vypsal, to, co je tady vypsal jako zkratkou, tak jsem vypsal tady do tohohle. Tady ještě vidíme další čáru, která se jmenuje ekliptika. To je asi všichni víte, že to je vlastně ona pružnice, po které obíhá Země kolem Slunce. Pak jsem tam našel takovou krásnou ilustraci, takový krásný obrázek, tady je ten úplně vpravo. To je schéma uspořádání větrů. To nemá cenu, že ho všechny vypisovat. Oni jsou tam stejně většinou popsány jako podle jako lokalit, odkud foukají. A jenom jsem tam teda našel 4 nejznámější, že, které známe už jako z řeckých bájí. 4 bratry Boreas, Zephyros, Notus a Eurus, které tady můžete najít. Boreas je teda severní vítr, to je ten nejkrutější. Pak Zephyros je tady ten západní, mírný západní vánek. Notus je vlastně jižní, ten je tady. Ten je potom severní nejbouřlivější. A pak je tady vlastně jihovýchodní Eurus. Ten je, když se nepletu, tady. Je to tam? No, to říkám dobře. Tak to jenom tak, abyste viděli, že se teda zabývá i dokonce ve své knize i směrem větrů. Třetí kniha, ta už má skoro 100 stran, začíná se jako rozepisovat. Už má taky 3 kapitoly, které si tady můžete přečíst. Konečně nějaké stručné názvy kapitol, že se to dobře překládalo. A tady je taková tabulka,
která vlastně přiřazuje planety jednotlivým, a nejenom planety, teda myslí se tím jako i Slunce a Měsíc, to je jako vlastně nebeská tělesa, která nejsou stálicemi, jo, na naší obloze, tak jsou vlastně přiřazeny jednotlivým dnům v týdnu. To asi znáte, že vlastně už staří Římané vlastně, že ho nazývali prostě jakoby ty dny vlastně podle těch nebeských těles. Ono jim to krásně vycházelo, protože měli vlastně 7 dní v týdnu a měli 7 nebeských těles, takže vlastně první den v týdnu, kterým byla ta neděle, jo, čili to je dies solis, jo, byl teda vyhrazen Slunci. To Slunce se teda dostalo i do dalších jazyků, že jako třeba v němčině a v angličtině. Křesťanská latina potom často nazývala teda neděli potom dies dominica, jako den Páně, což se zase odrazilo teda v románských jazycích, jako je francouzština, italština a španělština. Měsíc, to bylo vyhraženo pondělí, dies lunae. To se obtisklo teda jako podivu jak do germánských, tak do románských jazyků úplně stejně. Takže měsíc mají jak Němci, tak Angličani, Francouzi, Italové i Španělé. Úterý byl zasvěcen Marsu, nebo Martovi, že byste mohl správně skloňovat. Bůh války Mars. Tam už teda germánské jazyky si vybrali svoje vlastní božstva, ale románské jazyky teda zůstaly teda u toho Marsu. Jo, jak můžete vidět. Zase to je v pořadí francouzština, italština, španělština. Středa, což je dnes, je teda jeden Merkura, dies Mercurii. Opět germánské jazyky jdou po své linii, ale románské jazyky zůstalo zachováno. Francouzština, italština a španělština. Čtvrtek, dies Jovis, den Jupitera. Jupiter má podobné skloňování jako Zeus, že jo? Takže vlastně Jupiter je pouze v prvním pádě, pak už se ho skloňuje jako Jovis, Joví a tak dále. Takže druhý pád není Jupiterí, ale Jovis. A opět teda to se odrazilo pouze v románských jazycích. Stejně jako pátek, který byl zasvěcen Venuši, kde máme vlastně zase francouzštinu, italštinu, španělštinu. Zajímavá je sobota, 7. den, která byla zasvěcena Římany, teda Saturnu, dies Saturní, což se ku podivu odrazilo pouze v angličtině, v podobě jako Saturday. A dost často se teda používalo teda hebrejské šábes, nebo šabat, což znamená prostě něco jako odpočinek v hebrejštině. A byl to zřejmě tak významný prostě svátek, který prostě v Evropě teda u těch Židů křesťané pozorovali, že teda to dies sabbatí se jim objevilo i teda v názvu teda toho dne, což je teda případ teda jak němčiny, tak francouzštiny, italštiny a španělštiny, a je to samozřejmě případ teda i češtiny, jo, jako vlastně jediný den, který vlastně máme takhle taky stejný, tak máme sobotu. Jo, čili takhle vlastně byly pojmenovány vlastně dny v týdnu a tohle pojmenování se v latině drželo prostě jako skutečně dlouho do novověku. Kromě toho, že teda měli teda těch 7 těles teda věnovaných nebeských každému dnu v týdnu, tak měli každou vlastně to nebeské těleso zasvěceno i každé hodině. Jo, tady tahle tabulka to vlastně takhle jako v tom diagramu jako ukazuje. Takže vlastně jakoby denní hodiny, těch bylo 12, jo, noční hodiny, těch bylo 12. A každá z nich měla vlastně svého nebeského ochránce. A samozřejmě v každém dnu v týdnu to bylo jinak, jo? Čili prostě takhle to vypadalo jako v neděli, takhle v pondělí a až teda do té soboty. Jo? Ono to dělení na těch 12 nočních a 12 denních hodin je poměrně staré. Nacházíme se vlastně v dobách, kdy se ještě řídil čas teda s rozbřeskem a západem a východem slunce a kdy hlavně teda den začínal večerem, jo? Což je
teda důležitá věc, že vlastně každý den měl vlastně celou noc i celý den, jak to máme dneska my, kdy vlastně máme půlku noci u jednoho dne a druhou půlku u druhého. Takhle vlastně byla celá noc vlastně vždycky součástí jednoho celého dne. Ovšem tím, že se to řídilo prostě jaksi pohybem slunce, tak samozřejmě tady, jak tady ukazuje tento diagram, který jsem si stáhnul taky z Wikipedie, tak potom ty hodiny byly různě dlouhé, jo? Protože tady samozřejmě máme jako v různých, jako, jsou tady 4 roční doby, je tady jarní rovnodennost, letní slunovrat, podzimní rovnodennost a zimní slunovrat. Jo? A pouze teda v těch rovnodennostech, kdy jsou den a noc stejné, tak měli prostě těch 12 hodin bylo stejných jak noci, tak ve dne. Čili měli hodinu, ale tady prostě třeba, když v létě má noc pouze 8 hodin a den 16, tak se délka jedné hodiny v noci zkrátila na 40 minut a denní hodina měla hodinu 20. Jo? A v zimě to bylo zase přesně obráceně. Mimochodem tenhle systém, jakože teda den začíná večerem, nám zůstal do dneška jako v podobě toho, že slavíme Štědrý den o den dopředu. Jo, vlastně ho neslavíme 25., jak je svátek narození Krista, ale slavíme ho už vlastně 24., protože večer už vlastně bylo 25. Tomu systému, vlastně, který jste viděli předtím, se říkalo prostě hore in equales. A potom samozřejmě už existoval systém jako takzvaný hore equales, čili stejnoměrné hodiny. Způsob, který známe my, prostě, jo, každá hodina má přesně prostě 60 minut a nemění se. Ale tento systém se začal až na začátku novověku, jo, vlastně prosazovat. Jinak z toho, teda z toho rozdělení dne teda vychází i nám známá asi denní modlitba církve, jinak taky zvaná liturgie hodin nebo breviář, která obsahovala vlastně 8 modliteb, z toho 7 denních a 1 noční. Tak vlastně vycházela vlastně přesně z toho časování. Jo? Čili hora prima, to byla první hodina dne, jo? Čili prostě východ slunce, jo? První hodina jako začátek dne. Laudes neboli chvály, teda se museli dělat ještě před vlastně jakoby samotným jako východem slunce. Pak, když teda to přetáhneme třeba na nějakou prostě rovnodennost, třeba jarní, tak prostě hora prima byla 6. hodina ranní. Hora tercia byla 9., hora sexta jako 6. hodina byla poledne, hora nona 9. hodina byla 3 hodiny odpoledne. Další už teda nazvali jako teda vespere nebo vešpory, což znamená večer latinsky. A poslední modlitba byla teda před spaním, takzvaný kompletorium. V noci se modlili pouze jednou, a to teda dost drsně, teda hora matutina znamená něco jako hodina rozbřesku, čili ještě před rozbřeskem nejčastěji to, nebo taky vigílie, což znamená bdění, někde mezi půlnocí a rozbřeskem nejčastěji teda vstávali ve dvě ráno. Druhý vatikánský koncil už byl milosrdný, všem teda těm, kdo se teda ty denní modlitbu církve modlí, tak tu noční už zrušil. Už máme jenom těch 7 denních. Tak to bylo ještě k tomu rozdělení dne na hodiny v tehdejším pojetí. A tady máme ještě zajímavou ilustraci na straně 195, která rozděluje vlastně obyvatelstvo země na 3 skupiny. Vlastně to vztaženo vždycky vůči nám jako a lidem, kteří žijí na opačné straně nějaké části země koule. Jo, čili podle toho se rozdělují tzv. Vedledomci, protidomci a protinožci. My dneska vlastně známe nejvíc ty protinožce, že jsou to vlastně lidé, kteří žijí na úplně opačném polidníku i na opačné zeměpisné šířce. Jsou to ti, co vlastně se jejich doba od naší liší o 12 hodin a mají tam opačné roční období. Já jsem tady do závorky dal místa, která jsou pro Mikulov, jakoby antipodes, protinožci jsou teda, Mikulov teda protinožců by ležel teda v Tichém oceánu východního od Nového Zélandu. Vedledomci zase byli označováni lidé, kteří žijí na stejné rovnoběžce, to znamená v našem případě teda na té 48. nebo kolikátá jsme, ale o 188 jakoby zeměpisné délky dál, či vlastně na protilehlém poledníku. A to by se teda
my jsme se ocitli zase v moři, zase v Tichém oceánu, ale na severu, blízko Aljašky, u Aleutských ostrovů. Tihle zase samozřejmě díky tomu, že jsou teda na stejné rovnoběžce, tak mají stejné roční období, ale je tam o 12 hodin jiný čas. A pak ještě Barouci teda definuje protidomce, nebo taky někdy protichodce, což jsou zase lidé žijící na stejném poludníku, či na tom našem 16. našem případě východní délky a opačné zeměpisné šířce. A to by zase Mikulov teda skončil teda v moři, někde pod mysem Dobré naděje, pod Jižní Afrikou. Tak, poslední, čtvrtá kniha, ta je nejdelší, ta má 120, nejobsáhlejší 120 stran a má taky nejvíc kapitol, má jich 5. Tak, mi se tam líbily tady tyhle obrázky, takže jsem vybral zase stránky, které popisují jednak měsíční fáze, to je na té první, to je straně 296. Jo, kdy vlastně od novu vlastně jako putuje přes první čtvrť úplně, poslední čtvrť zase zpátky k novu. Měsíční cyklus trvá 29,5 dne a nejstarší kalendáře samozřejmě z něho vycházely, čili prostě nejznámější, že jo, lunární kalendář, který dneška používají vlastně muslimové, tak ti vlastně jako každý měsíc začíná prostě novém, uprostřed měsíce je úplněk a na konci zase měsíc přichází do novu. Takže kalendářní měsíce přesně odpovídají pohybu měsíce na obloze. To vlastně takový jako nejstarší typ kalendáře. Má trošku nevýhodu v tom, že těch 12 cyklů trvá pouze 354 dnů. A to, jak víme, teda je asi o 11 dnů méně než běžný teda sluneční rok. Jo, my používáme solární sluneční kalendář, jo, kde máme teda těch 365 dní. Takže nám ty měsíce prostě jakoby nekorespondují s tím měsíčním cyklem vůbec, jo, samozřejmě se tím neřídí. A jsou většinou i o něco delší. Jo. Kromě února teda mají všechny teda 30 a 31 dní, aby to vyšlo na těch 365 dnů v roce. Jo, čili náš současný gregoriánský i předchozí juliánský kalendář jsou solární kalendáře. A neřídí se teda tím měsíčním cyklem. Existují ale takové přechodové kalendáře, lunisolární, které teda jako kombinují pravidelné měsíční cykly s tím slunečním cyklem. Nejznámější příklady jsou určitě vám známé teda jako čínský kalendář a židovský kalendář. To jsou dva nejznámější. Které vlastně pracují s výpočtem, který provedl už v 5. století před naším letopočtem Meton z Athén, slavný řecký antický astronom, který vlastně zjistil, že do 19 let se přesně vyjde těch 235 měsíčních cyklů, které trvají 29,5 dne. A tím se dá krásně jakoby ty odchylky vyrovnat. Jo? Takže když za 19 let vložíte 7 přestupných měsíců, tak vám to přesně zase vyjde přesně stejně. Jo? Vlastně ty postavení těch objektů na obloze, tak jako to máme my. A je to celkem věda, protože vlastně jak čínský, tak židovský kalendář prostě důsledně trvá na tom, že začíná zase novém a končí novém, že jo? Takže vkládají celý měsíce, který zase prostě musí korespondovat s tím, co se děje na obloze. Takže mají 7 let, jako z těch 19 mají 13 měsíců. Jako, jo? Čili je to poměrně jako komplikovaný systém, ale respektuje teda nebeskou mechaniku. Na další stránce je teda, to jsem nechtěl, pardon. Na další stránce je tady vidět jako znázornění, jak Barouci krásně demonstruje teda zatmění měsíce. Jak jistě víte, tak zatmění měsíce může nastat pouze při úplňku, když se prostě dostane slunce, země a měsíc do jedné přímky, s tím, že teda země je mezi sluncem a měsícem. V tom případě, že samozřejmě slunce teda ozařuje teda měsíc celý, takže vlastně je úplněk. A
Při některém úplníku je to poměrně častý jev, jo, asi tak průměru 2krát za rok. Některý rok je to 1, někdy je to 3krát, ale většinou to vychází tak 1 až 2. Takové zatmění měsíce, myslím teda částečné i úplné. Jo. Nerozlišuju tady částečné od úplného. Úplné zatmění je samozřejmě vzácnější. Tak může nastat vlastně jakoby průměru 2krát za rok. Tady vidíte vlastně tu příčinu, vlastně to asi všichni znáte, není potřeba to asi vysvětlovat, kdy prostě Země prostě zastíní světlo slunce na měsíc a dochází k zatmění měsíce. Na další stránce, poslední, té 324, je teda zase vysvětleno zatmění slunce. To zase může nastat pouze, když je měsíc znovu. Zase musí být teda všechny 3 objekty v jedné přímce. A tenhle je samozřejmě jev mnohem vzácnější, než je zatmění měsíce. Ten průměr jako je skutečně velmi hrubý odhad. Jako, to jsem spočítal jako průměrné zatmění slunce za posledních 50 let. Tak to vychází asi jednou za 3 roky. Zase mluvím i o částečném. Já nerozlišuju částečné a úplné, protože úplné zatmění slunce je obrovská vzácnost, kterou většina lidí jako za svůj život nevidí. No, takže to je takové pěkné obrázky, jako vysvětlující zase tyhle jevy. No a konečně jsme se dostali úplně na konec. Takže tady vlastně jakoby končí 4. a poslední kniha kosmografie. Vidíte, tam napsané, tam je Sfera Mundi se v Cosmographia Finis, což znamená konec sféry světa neboli kosmografie. Za ním ještě teda následuje věcný rejstřík, který je taky poměrně rozsáhlý, má 30 stran, jo, kde vlastně, taky vlastně můžete podle toho najít jev, který vás zajímá a tady si najdete prostě požadovanou stránku. Tak a to je všechno. Tak děkuji za pozornost a omlouvám se, pokud jsem vás nějak unavil. Teda.